Martin Pivokonský, environmentální chemik a hydrochemik. V současnosti působí jako ředitel Ústavu pro hydrodynamiku Akademie věd a přednáší na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Ve svém úspěšném projektu řeší vliv organických látek produkovaných fytoplanktonem na vlastnosti vloček tvořených při úpravě vody. Výzkum se zabýval vlivem míchání a charakterem znečišťujících příměsí obsažených v sojové vodě na agregaci při úpravě vody na vodu pitnou a probíhal převážně v laboratorních podmínkách, nicméně má značný aplikační přesah. Agregace je jedním ze základních mechanismů probíhajících při konvenční úpravě vody. Proces agregace se nazývá koagulace a zásadně rozhoduje o kvalitě upravované vody. Přírodní voda obsahuje značné množství znečišťujících příměsí. Dnes velmi běžnými jsou metabolické produkty sinic a řas, které také byly součástí našeho projektu. Zde vidíte takový namodralý nádech v těch sklenicích, což jsou organické látky produkované sinicí Microcystis eruginosa, které jsou dneska běžné právě jako součást přírodní vody, kterou používáme pro úpravu na pitnou vodu. Konvenční proces úpravy vody spočívá v tom, že se do vody dávkuje takzvané koagulační činidlo. V tomto případě síran železitý. Tento proces využívá většina upraven vody. Hlavní části projektu je pak míchání vody v míchací koloně, která simuluje proces úpravy vody. Nejdříve se ta voda míchá takzvaným rychlým mícháním, aby došlo k homogenizaci toho nadávkovaného činidla a následně se přejde na pomalejší míchání, které už umožní tu vlastní agregaci. Ta agregace je v podstatě to, že se spojují, interagují spolu částice vzniklé hydrolýzou toho destabilizačního činidla a těch znečišťujících příměsí, v našem případě těch organických látek z té sinice Microcystis eruginosa. Ty se navzájem spojují do větších celků, které pak už z vody jsme schopni separovat sedimentací, flotací a třeba pískovou filtrací nebo i nějakým lepším, sofistikovanějším způsobem, jako je třeba membránová filtrace. Intenzita míchání spolu s dávkováním činidla rozhoduje o účinnosti celého procesu úpravy vody. Aplikaci vysokých intenzit míchání se ve vodě vytvářejí malé husté vločky, které se pak lépe separují. A to je také hlavní zjištění výzkumu. Vidíte, že ty agregáty jsou dobře definované. Najdete tam rozhraní mezi tím agregátem a tou vodou. Zatímco tady vidíte, že ta voda, přestože tam ty agregátky jsou, tak je taková celá žlutá, ještě zakalená. Jo, ta úprava vody tady neprobíhá optimálně, zatímco zde probíhá zjevně mnohem lépe. A ta voda mezi tím se krásně upravila, to znamená je čirá. Vidíte, že je ta suspenze, nebo ty částice i takové homogenní, mají plus minus stejnou velikost. Nejsou tam malé ani velké. A vidíte, že začínají klesat, začínají sedimentovat. A tady nahoře postupně zbyde čistá voda. Zásadním zjištěním dosaženým v rámci projektu je také skutečnost, že se velikost agregátů nemění se změnou intenzity míchání plynule, ale skokově. Ke změně dochází v oblastech odpovídajících hodnotám tzv. Kritických gradientů rychlosti, které jsou dány vedle intenzity míchání, také charakterem buněk sinic a složením jimi produkovaných organických látek. Díky tomuto zjištění lze dosáhnout zlepšení úpravy vody až o 30%. Tady vidíte probíhající agregaci v Couette-Taylorově reaktoru při jedním z našich pokusů. Díky takovým pokusům jsme byli schopni optimalizovat proces agregace tak, že je využitelný i v praxi. Výsledky našeho bádání jsou již dnes aplikovány na dvou úpravnách pitné vody v České republice, a to v Kutné Hoře a ve Světle nad Sázavou. Na projektu spolupracoval také tým z VŠHT Praha a z australské University of New South Wales. A výzkum bude dále pokračovat. Do budoucna se stále více chceme zaměřovat na odstraňování mikropolutantů, které vedle těch přírodních organických látek jsou dnes také významnou součástí povrchových i podzemních vod. Ať už se jedná o mikropolutanty typu pesticidy, léčiva a podobné záležitosti, nebo třeba právě nějaká stopová množství toxických látek, které třeba produkují sinice a řasy, tak to je asi takový trend, který v současné době nejen u nás, ale i jako ve světě velmi rezonuje, a je to další směr našeho výzkumu.